Já jsem zrovna dojedl mentolový bonbon a vás vítám u dnešního videa, kde si zahrajeme mapu Sonic 3 and Knuckles. Jo, dobrá. OK, frikem máme neomezenou, jo. Mhm, dal jsem, no. OK, tak tohle je docela rovně dopředu map, jamka, bych chtěl říct. Jako... Ty vole, já jsem tady mohl udělat takovej cheat. Ach jo, to jsem ani nechtěl. On by to nebyl moc cheat v ničem, Tomáši. No byl by to cheat v tom, že jakoby bych byl blíž k té jamce na jeden zátah, vole. Teď už jsem se tomu komitnul, teď tam prostě jdu. Tak, dobrý, jsem tam. Mohl jsem tady bejt třeba o dva šťouchy míň. Klidně. Je. Ne na pět, ale nevadí. Jo a ona tam... Pohodě. Jo a to je, já jsem myslel, že to je do jiný jamky. A nechtěl jsem se tomu komitnout a... Ona mě to tam dá. No, dá tě to tam. OK, tak to jsem se nechal ve finesi. Protože já jsem tam skoro byl a mohl jsem tam jít a říkal jsem si, ne, tam nepůjdu, to je zbytečný. Jo, dobře, rozumím. Tak nevadí. To mě mrzí samozřejmě, to mi samozřejmě mrzí. Hele, no, nevadí, hold to dám prostě na 8 šťouchů. Kolik stral ty? 5. 5, to je v pohodě, to jsou... Jako zbytečně, no, mohl jsem utíkat, ale neděje se to. Jsem také mohl utíkat, ale čeká nás 18 krásných dírek, do kterých se budeme muset dostat. A co to zase je? Co má trefit do té fontány? No já hlavně nechápu, když bychom se trefili pak tady tím dalším skokánkem sem. Jak to máš vyskočit? Ty vole, to není prdel asi. Nastalo se to doufám správně, jako podle toho, jak ta mapa měla být nastavený. To je správně. Fontána je voda, takže mě jdu na spawn. Asi. A to jsem se do ní trefil, vole. Ne, počkej, nejdu. Co mám dělat? Je. Yeah. Já jsem zaseklej. Ty jsi zaseklej ve fontáně? Pojď sem, spolu máme v pláně, že tě okupem vo fontáně. Tak otvor bránu. Do prdele! Lebo rozbijem. I'm sorry baby, I'm a lesbian. To je vlastně písnička, co nám tady zpívá každý den v kanceláři Káťa. Tomáši, vážně. Nevím z jakého důvodu, je to její oblíbená písnička. Vážně, vážně Tomáši. Do prdele, kamo, já jsem na 7 každopádně. Já jsem úplně čekám na tebe. Sonic mapa zajímavá, podle mě jsme ji už hráli. Tudle. Myslím, tudle, že na streamu nebo někde. Mám takový jako pocit. Ale možný, že ne. Lidi v komentářích. Tak ono Sonicu je několik, že jo? Tohle je trojka už. To je pravda. A... No. Na kolik jsi to dal? 4. 4, no tak to jsem docela v hajzlu. Ne, to seš teď podle mě stejně předebrou. Nedal jsem to na 4, já si se nedal jsem na 4. Mám to na 7. Jo, tak dobrý, ještě 12. Na 7. Tak to je v klidu. Pohodě Tomáši, já jsem trochu doufal, že jsi tam zasek, ale jsi tam nezasek. Klidu, ty vole. Villager sound. No podle mě se máme dostat pod ten dýňový strom. Si myslím, že ono to bude... Počkej, co tam jako takhle. Takhle je co? Každý správný hráč. Náč vlastně... A? Wallride? Já jsem retardovaný. Kamo, extrémní wallride. Extrémní wallride. Extrémní. Já jsem měl trošku problém se sem trefit, ale dobrý. Dobrý, dal jsi to na 3. Kam mě to dalo? Jedeš do toho wallrideu, what the fuck, kam ne, jsi to jel? Ne, já jsem šel jinudy, já jsem šel pod ten dýňovej strom, kam jsem měl jít. Jo, no tak ono, ty kdybys podle mě se tam trefil správně, tak by to možná bylo hole in one. A oni tady jsou i nějaký podle mě tajemný, jakoby, způsoby toho, jak udělat jamku. Tajemný způsob, takže třeba tady ta vakuová věc. Vakuová pumpa, no, si má Michal vysoké zkušenosti. Si má zkušenosti zase Michal, to je. Samozřejmě jeho parketa. Ale Michal se za to nestydí. Michal je s tím v pohodě. Tak hlavně Michalovi vaková pumpa změnila život, že jo? Jak to? No protože mu to jakoby vytáhlo mu to ten dělík na čele, co má. To je pravda. Michal totiž, pokud nevíte, tak je jediný člověk na planetě, který má uzliny na čele. A vakuová pumpa mu vyřešila jeho problém prostě
To je nějaká teleshopping reklama. Je to prostě pravda. Představ si, jako prodáváš hrnce a pak se tam objeví na záběr tý paní, jak sedí doma v obýváku s tím hrncem a říká Kosmodisk, Kosmodisk vyřešil moje problémy se zády. Už teď pravda. Mohu s vnoučaty hrát fotbal. Kráso, ty kráso. Ty vole, reklama, to je pinball nehráli. Nějaký. No to jsme nehráli, to nějaký pinball. No a teď se můžeme podívat, jaká máme jít. Tady já jdu jelo. Já jdu jelo. Hele, já si jo, myslím, ono to je, ono portál. To, kámo, tak ten portál je stejně jolo. Ten portál je stejně jolo. No, jasně, já jsem tady nahoře. Ale musí mě to zastavit, vole. Já myslím, že jdu správně. Do prdele. Já myslím, že jdu správně. Ne, já jdu dolů, kámo. Já jdu dolů. Mě to nezastaví, já jdu do... Ne, já jdu... Hole in one! Hole in one! Já jdu do díry asi. No záleží, kam tě odnese tady ten portál. No, no dolů, tak to půjdu na začátek, a... že jo? Takhle funguje pinball, vole, hrál jsi Space Cadet na Windows XP? Já jsem hrál pinball. Na Windows XP? Jo. Takže Space Cadet, ano. No asi jo. No, tak vím, jak to funguje, ne? Ty vole, ono tě to fakt hodí sem? Kam jsem? Tak to jsem tam mohl být! Jako, co tě hodí sem? Ty to je náhodný. Aha, no a tak hodilo mě to k Jance, já jsem předtím šel do strany a... Ale to je náhodný. Kámo, to je... Uhel odrazu? Vlastně jsem neměl dávat uhel odrazu. Asi jo, ne. Taky ne. Jo, taky ne. Proč mě to nevypustilo, ta šipka? Jo, to asi není... Stůj! No do prdele, to jak? Kámo, mě rob. Mě hovor. Robko? Mě hovor. Pán Fico. Stůj! Stůj! Do prdele. Kámo, já to nezvládám. Fakt ještě chvíli. A zavolám Mikuláše Dzurindu. Kámo. Aby je přišel spravit tady. Ten už neexistuje. Kámo, Dzurinda neumřel. Aha, pardon. Dík. Jo, nemáš zač? Já děkuju. No já jsem jenom jel a najednou tam jsem, takže děkuju. Já tam jsem taky, děkuju. Kolik máš Štěuchu? 6. 6, já 7, do prdele, tak doufám, že nás to teď hodí do... Nemáš zač? Nemáš zač, Tomáši. Tahle stajemka by se měla dát na 6, aby to byl pár just saying. Aha. No, ono to ještě nebude jamka, ne? Mhm. Tak nic. Teď do tebe už nepůjdu. Jako mohl jsi ještě, samozřejmě. Ale nechcel jsem. A my to máme v oba na 8, protože mi to tam zastavilo. Zastavilo tě to, jo, nice. Jo, jo. Nice. A to znamená, že vyrovnáno. Je to spravedlnost, protože jsem o 2 před tebou. Hele, už dneska jsem Tomáše jednou porazil v golfu. To celý udělala předchozí, vole, pinball jamka, to je celý ten problém. Už jednou jsem Tomáše porazil v golfu a nemám problém s tím ho porazit znovu. No, technicky vzato dvakrát, že jo? Dvakrát vlastně, to je pravda. To byly dvě mapy. Díky za férovost. Tak to je krásná jamka. To se mi hrozně připomíná jednu Minecraftovou mapu, takovou tu parkour pyramidu. Jo. To jsem asi taky nevím. Já jsem se bál, že tam nedoletím a dal jsem stejně velkou jak ty, podle mě. Kamo, já už jsem to... Už to vzdal? Ne, vzdal, ale ztratil jsem to. Ztratil jsi to už. Ztratil jsem to, Tomáši. Už je pozdě na všechno prostě. Už je pozdě to zachránit, už si to ztratil. Tak to pochop, už je... Už je konec. Tak teď jsem to vážně ztratil už, protože budeme bohužel vyrovnaní. Ne-li hůř. Spíš hůř. Jak to zpívá Latina? Chceli jsme dva, aj málo sa nikdy dá. Pochop, už je konec, Tomáši. Na 11 do prčic, jsi o jednu napřed. To se mi nelíbí. Ale jsme v polovině. Pochop, už je konec. Ne, není konec, jsme v polovině. Tak to pochop je polovina, Tomáši. Jo, ale jsme přímo v polovině těchto jamek. Jasně, z kluzavky. Kdyby jsi mohl vybrat, kdo budeš z českých rapperů současných i minulých, kdo bys byl? Proč ten dlouhá pauza? MC Gay. MC Gay? Dobrá volba. Děkuju. Já bych byl asi James Cole. Velmi dobrá volba. Já protože jsem šel, víš, co bych dělal, kdybych byl James Cole? Co? Rafinovaně bych
jak to říká, rafinovaně ukryl hovno do kabelky. To bych dělal já. Je, tak jako samozřejmě... To není jen nasrat tak, jako. Na modelky, rafinovaně ukrýt hovno do kabelky, to bych byl já, vole. To je samozřejmě jako zásadní... Ne! Oh! Kámo, to není real. Zásadní umělecké dílo. Jsem rád, že jsem to dal na 3. A jsme na tom stejně, jsme v polovině mapy a jsme na tom naprosto stejně, Tomáši. Kdybys byl někdo z českých politiků, kdo bys byl? Topolánek. Topolánek! Ale novej Topolánek, ne ten původní. No, asi to nové, mě se líbí prostě, jak nadával lidem. Ale já si myslím, on to dělal i předtím, akorát prostě teď už není ve vládě, to je jako jediný. Ale podle mě je to stejný jako předtím. Ne, já nevím, já neznám jako upřímně jeho politický názory, to jsem bral jako osobnostně. Tak on tak moc to nezachránil, jakoby. Jestli myslíš, že jsi to teď zachránil, tak jako fére. No ne, jenom to bylo jako i víc upřímný. To jsem narazil do tebe. Jo, a já jsem ještě nebyl zastavený, takže já, ty jsi mě, kámo, podělal celý šťouch tady. Promiň, nemáš zač? Ty vole, tak to ne, ne. Kam se vůbec máš tady? Kráso, jak to tam mám dát? Kdo by si byl tady ty by z českých politiků? Já bych, no víš, to je správná otázka. Já vím, kdo bys byl, to bys byl Pavel Bém. Ne, kámo. Ale tak rady by musel být ten jeho lobista, vole, jakoby. Aby to se dělo, jinak ne. Nebo jako, kdo bys byl ty? Přemýšlím, no, ty vole. To je těžká volba, to je těžká volba. Někdo, kdo mlátil komunisty třeba. No to jo, to bych taky chtěl to být. To bych se ztotožnil s tím. No to já taky. To s tím jsem naprosto v pohodě. Nej tady někdo, kdo třeba... Ne, já to tady nebudu říkat, to je moc kontroverzní. No co? Ne, nechci to říkat. Bojíš se, že to Rady nevystřihne? Jo. Protože Rady teď má zapnutý DNB a vůbec nás neposlouchá. Kam jsi šel do díry? Na do díry, vole. Šel do úplně jiný díry než já? Ne, teď jdu do téhle díry jsem šel. Šel taky tady? No jasně. Jsi byl tak napřed? No nevím, možná o kousek. A na kolik jsi dal? Ne, nepamatuju se. Teď se to ukáže. 10. Dobře. To je dobře, kamaráde. To je dobře. Ty vole, ale zase kdybych byl Pavel Bém, tak jsem vyšel, nevyšel on Mount Everest, Pavel Bém. Já nevím. Nebo nějakou velkou horu vyšel. Krás, tak ty se strefil, ani nevíš jak, Tomáši. Vím jak, vole, jsem chtěl. Ty vole, tak tady mě to vypálí všechno. No ne, tak když bys si vybral ty, tak kdo bys byl teda? Mimo Dzurindy. To je těžký, kam. Tak to není z český politiky ani. Ty vole, já přemýšlím, no to je hrozně těžký, kámo, je to hrozně těžký, protože těch politiků znám jako dost. Su. A kámo, nešel jsem teď zpátky, že ne? Jo, nešel, dobrý. Počkej, můžu já se teď, můžu se ty trefit sem. Ne, nemůžu, tak nic. To má nějaká zkratka, já nechci ale... říct žádný jako hodně kontroverzní jméno, vlastně tím Topolánkem jsi to docela zachránil, i když ne moc, jako jo, teda. No. To není kontroverzní jméno? No je, ale ne tak jako kdyby si řekl, že chceš být, já nevím, třeba Václav Klaus, že jo? To bych být nechtěl určitě. No právě, no. A to proto je těžký výběr, kámo. To jsem zaskočil sám sebe touto otázkou, no? Jsem se zeptal tebe, ale vlastně sám není neznám, neznám odpověď. Zeptej se Káti, kdyby měla být česká politička, kdo no, by byla. Není tady, není tady, ale podle mě by byla Kateřina Pík. Nebo jak se jmenovala? Kateřina Žák? Žák. A Pík byla taky nějaká, ne? To nevím. Jo. No Kateřina Žák, to by byla přesně. Ty vole, to je těžký. Do prčic. Aha, skvělý. Mhm. Já jsem se zastavil. Dobrý. Já se snažím jakoby soustředit na golf a zároveň usilovně přemýšlet nad tím politikem. OK. Protože jsou postavičky typu Topolánek na Twitteru. Jako třeba Dolejš. Ale to je zase komunista, že jo? A to mi prostě jakoby není sympatický. Ne, mě komunisti určitě nejsou sympatický. No a to je právě ono. Že jako on taky lidem nadává na Twitteru a přijde mi to vtipný, ale prostě máme tam základní jako ten ideologický rozkol, no. Já jsem v pohodě na Twitteru jenom s lidmi, který nadávají těm komunistům. A ne komunistům, co nadávají ostatním. Takže Topolánek. No. No je tak jako, nadávat komunistům je základní lidský právo. Základní lidská povinnost, podle mě, ne právo.
Tomáši, já mám problém, já jsem se bugnul. No a já mám problém, že se tam nemůžu trefit. A teď jsem spadnul dolů, takže jakoby oba dva máme zážitek. Zdal Erko? Nedal jsem Erko. No, ty jsi to vypnul, podívej se na mě. Já nemůžu teď, počkej. No. Já to ještě nejsem v jamce. No, teď právě, já jsem vedle tebe. Já tě nevidím vůbec. No tak, teď když spadneš dolů. Já budu být se 25 teď. Jo, nastavil jsi to správně, nemáš tam to nastavení z té tvojí předchozí hry. Ne, je tam nastavení tady, co bylo v tom nápisu. Ale možná tam bylo, že tam má být Erko, to nevím, to se nejsem jistý. Tomáši, ty jsi mě... Ale tak jako máš být schopnej to dát Tomáši, bez... Jak to, že mám 17? Když dám forfeit. Protože 15, no 15 je nastaveno a 2 táne. Neférová hra prostě, neférová hra. Kámo, já už vím, kdo bych byl, kdybych mohl být český politik. Kdo? Já bych byl Cibulka. To nevím, kdo je. Kámo, to je ten, co udělal ty STB seznamy a chodí s tím kivadýlkem do televize a říká o všech, že jsou ruský fízlové a točí tím kivadýlkem, vole, nad papírama v Otázkách Václava Moravce, kámo. Cože? To bych chtěl být já, jak někdo svině, takový kámo. Existuje? No Pravý blok, ne, to znáš? Jak jejich, on, jak oni mu... Oni mu nikde nechtěli dávat ten jeho program té strany, tak on udělal to, že nazval, že název té strany jeho je celý ten jejich volební program. Jo, máš pravdu. No, takže prostě A4 jakoby textu máš je pravdu. Název jeho volební strany. Už vím, ten, to je samozřejmě vtipný. To, kde seš? No tam jsem se neměl dostat samozřejmě. Tak to bych chtěl být já, kámo, když měl být český politik. To je férový, to je samozřejmě férová věc, to máš, to respektuju. Chodil bych upocenej do televize, vole, s kivadlem. A řval bych na všechny, že jsou to ruský fízlové, kámo. To je samozřejmě jako férová občanská prostě jako možnost. Za mě férový výběr prostě. No, kdybych mohl být český moderátor, jakoby. Marek Eben. Marek Eben, ale to je, líbí se mi jak jako bez přemýšlení. Já byl bych Marek Eben, prostě, jako mně přijde, že osobnostně jsme si vlastně jako nejvíc podobný. No a hlavně ti Marek Eben dluží peníze, že jo, to je prostě taky jako věc taková. Jo, jako prostě, mně to přijde, že... Aha, počkej, tam jsem neměl jít. Jsem se mohl podívat do Freakamu možná nejdřív, ne? Jo, měl jsem tam jít. No tak, co se stalo? Já bych mohl být český moderátor, kámo, tak bych chtěl být... Záleží, jestli bych chtěl být jako kreten, anebo ne vlastně. Na základě toho se to rozhoduje v podstatě. Okej. Okay. Kdybych chtěl být nejvtipnější člověk na světě, tak budu samozřejmě Libor Bouček. Jasně. Kdybych chtěl být nejhorší moderátor na světě, tak budu Barbora Tachecí. Kdybych chtěl být moderátor, který si dělá nejmenší přípravu, tak budu Jan Kraus. Okay. Jako je to složitý, kámo, těch možností je hodně, ale prostě Marek Eben je fakt jako good choice. Jo, tak jako... Já bych třeba byl rád, kdyby Marek Eben moderoval moji rozlučku se Svobodou, až ji někdy budu mít. Kámo, Ray Koranteng! To je dobrá volba, Tomáši. Já bych chtěl být ten hnědej pán z TV Nova, jak tak Babiš tenkrát. To je jako velmi dobrá volba. Já, moje největší zklamání je, že já jsem se vždycky jako malý myslel, že prostě Ray Koranteng chodí s Lucí Borhiovou. Jo, a že oni spolu nechodili, byl jsem hrozně zmatený, když prostě jako jsem zjistil, že tak není. Že Lucia Borhiová má dítě a není to s Ray Korantengem, kam. No to jo, no, to je samozřejmě dětský trauma, ty vole. A Tomáši, po malých krůčkách. Ještě je čas, ještě dvě tam jsou. No ještě tam jsou dvě, ale prostě... Tohle se právě, že dáme na stejno. Uf, kámo, ještě, že to má takový sklon. Já už jsem se fakt myslel, že to nedám. Sklon, obrovský. Už jsem myslel, že mě to odrazí ven, ty vole. Mám trochu strach, jestli tady bude ještě nějaká jamka, kde tě budu moc dohnat. No počkej. Tady někde spadnem, vole, do prázdna a uvidíš, ne? Nebude vůbec žádný problém. Tady vodní závod. Jsem možná neudělal dobře, Jaromíre, ty vole. To jsem vůbec neudělal dobře. Co jsi neudělal dobře? No, já jsem skočil na té vodě. No, já taky.
A jo, ha, ono mě to dalo teď od začátku a mám furt nula, tak dobrý. Já myslel, že už mě to jako respavne. Že jsem to jako podělal. Jo, aha. No, sem jsme se měli dostat. Ty vole, ne. Ty vole, ne. Jasně. První štouk jsem pokazil. Mě mrzí samozřejmě. Co to bylo? Nic. Čau. Kolik máš štouků? Druhý štouk jsem pokazil, je to v klidu. Neboj se nic. Ha, stůj! Prdele. Já ne, že bych ti Tomáš teď přál něco špatného. Stoj. Dobrý. Pohodě, kámo. Já ti nepřeju ti nic špatného. Až na pád. Aha. Tak záleží, jak to bereš filozoficky, že jo? Jestli to je špatný nebo ne. Já jsem tam na 10. Tak to nedám. Ne! Počkej, ty jsi na začátku. Ne, no já jsem spadl. Kamo, ale teď, jestli máš 9, tak ty máš max šťouchu 15, takže ty se tam můžeš dostat furt, bez forfeitu, jakoby. Super. Bez DNF se tam můžeš pořád dostat. Pamatuj na to, vole. Stoj. Ne! Kamo, je... Forfeit. Tohle se mi nelíbí, protože teď už tam bohužel necítím tu šanci. Kamo, hele, ne, víš co, Rady, dám ti 500, se. Když mi odpojíš klávesnici! Neslyšel to. Jak jako to neslyšel? Neslyšel to. Do prdele. No, kámo, nestrachuj se. Může se stát cokoliv. Buď v klidu. Nejsem v klidu. Nejsem vůbec v klidu. Já mám teď 3 šťouchy třeba a jsem teprve tady. A ještě jsem se díky jakoby své chybě vrátil zpátky na začátek, takže buď úplně v klidu. Do prdele, já mám 5 a nemůžu sám dostat, vole. To ne. Jakoby to na tom nic nemění, protože já jsem musel dát v jeden moment nedobrovolně forfeit. Tak počkej, ty jsi ho nemusel dát, ty jsi to mohl dojet, že jo? Ne, v jeden moment jsem musel, teď jsem tam zasek. Jo, takhle, ty počítáš ještě tohle, no tak to jo. Jsem. Nepříjemný. Nepříjemný. Velmi. 9. Nepříjemné. Je mi teplo, kámo, ale zvládnu to. Jasně, jamka, že to kámo. Zvládneš, vole. Poslední jamka, kámo. Ta je hole in one, tam nemusíš dělat nic. A co když se bugnu třeba? No, Tomáš, aha, tady pak budeš mluvit jinak. To je jasný, ta poslední jamka je naštěstí v naší hře funguje takový pravidlo. OK, Tomáši. Hmm. Ten, kdo je první, má nejmíň bodů. Pokud někdo jiný nedá 128 jakoby run, protože ve chvíli, kdy dáš 128 to neguje run, všechno. Tak to neguje všechno. Hmm. A já teda nevím, kolik mám run, musím se podívat. Aha. Ale rozhodně se to neblíží 128. Já mám, Tomáš, já mám 128 run. No, tak. Ty vole. Tak to vidíte, dámy a pánové. Zrovna taková náhoda. Zrovna jde, taková náhoda. A Tomáš dostane klepec přes 128. Mohl jsem vyhrát a zrovna ty máš... Taková škoda, věřili byste tomu? Ty vole, no. Díky vám, že jste koukali na tohle video. Padlo 128, to je prostě něco jako když při ruletě padne zelená, prostě jste vyhráli. Čau. Čau. Když sadíš na černou a padne ti zelená... To ne, to ne.